Nicméně nyní ještě startuje 21. dvojice Imagine Action Asterix a Anna Zemanová. Jirka Liberta s Ústí nad Labem, připraví se Julie Maršíková, Viktorie Šusterová a Zuzana Bártová. Mám zde průběžné pořadí, na pátém místě prozatím Zemanová, Pretty Boy, dále Bělíková Malibu, Maršíková Mystic Vanden Wellington, Návojová Tessera Beta a Karlíková Paola.